Takže zdarec. No, dneska to nebude nějak moc extra. Řeknu to asi takhle z mýho hlediska. Dneska se mi stala taková dost nepříjemná věc. Zažila jsem, jako ne já, ale můj přítel měl epileptický záchvat a já jsem byla z toho úplně v šoku. Bylo to dosti nepříjemný. Prostě vemte si, že prostě jdete a z ničeho nic, prostě ten člověk skoukne nahoru a pak se začne třepat, spadne na zem. Je to dost nepříjemný. Moje pocity, jak ho sanitka odvezla, tak já to nedávala. Já byla psychicky úplně někde na dně. Jsem se zhroutila. Naštěstí všichni to pochopili v dobrém. Díky Bohu. Naštěstí. Takže držím palce, lásko.